Čau lidi, vítejte u nového videa, vítejte u 29. dílu ze série Povídky ze Terie. A na začátek si ukážeme novinky, takže udělal jsem takhle cestu. Plus jsem tady něco udělal, podle mapy už to můžete vidět. Ale jo, postavil jsem Jurassic Park lomeno Evolution, teda Evolution, World Museum. A pocit ne, že to bylo i v Josquistatě na... Jenom v parku vlastně. To prostě to muzeum, jak tam byl vevnitř ten T-Rex a blablabla. Už tu mám fontánu. Takže jsem musel sundat tuhle horu. Že furt sundávám. Chtěl jsem to zahladit, aby to bylo hezký, ale to já neumím. Prostě takovéhle věci mě nejdou. Takže přemýšlím se přes Mining Tour, to dám dolů, celou tu horu. A možná to udělám, možná ne. Možná to nechám takhle. A jo. V dnešním videu jsem chtěl dělat Mine Colonies, tyhle ty tři věci, ale kašlu na to, protože builderka not responding, takzvaně. A nechtělo se jí nic dělat. Takže tohle dávám pryč. Jo. Co já jsem chtěl? Zkusit něco vycraftit, takže project. X, vrátky, ne, yes. Tak, já chci zkusit Defiant, tohle to. Akorát to neudělám, protože já potřebuji ty týry ostatní, je mi to jasný, takže. Co máme za týr? 11. Dobrá. Co potřebujeme na 12? 12, tady je jasný. Lime, tam tohle to. Kamo, proč jsem položil vodu? I don't know. Yellow, nice, to sedí. Boom. Tak. Vím, kupuju to úplně zbytečně, ale... Nadeš tam mě. Já tohle chci delete, no. Tohle taky. To jsem chtěl říct, že jsem vzal to Mana Sword. Už jsem si uvědomil, kde. Tak. Toto se naučit, toto potřebuji 6x. Toto potřebuji 9. Hej, come on, neřešte mě. Confuse, kde bylo. Dvojtečka. Tak. Bum. Máme lepší. Tak rovnou vykopeme tohle, protože tohle už nepotřeba. My chceme toto. Bylo jich 16. Nebo jenom 15. Jenom 15, dobře. To dalo, že jich bylo 16. Tak jsem tady, už máme ten yellow metr. Já se to naučím, protože why not. Pak to zruším, kámo. Víš co, proč já to furt nakupuju po 6, proč to nenakoupím stack? Takže, boom, máme orange metr. Naučíme, rovnou vemem, tak. Teď, jednoduše. Tohle z toho, tak, rovnou zůstanu ve flyi, bum, to je 14, tak, no, vidíte, nebylo to ani až takové hrozný. Tohle se ponaučím a rovnou to dám pryč. Tak, toto se naučíme. Já se divím, že reálně mám to EMC, jako... Jako je pravda, že jako já tu moc nehraju, takže to EMC se generuje. Ale fakt se divím, že na to mám. Je možná, počkej. Počkej. Tak to nejsem magor, abych dělal to. Tak to jdu do finalu, že? Já jsem se to naučil znovu. No. Počkej, to proč to, kámo? Rovnou můžu to fajno, co robím. Víš, už vím proč, že já se to nenaučím.
Dobrá. A tak zase na druhou stranu máme to, víš to? Nemusím pravčet. No dobré, no možná jsem trochu dementní, ale to nevádí. Se opraví, ale to je jedno. Boom. Máme fajn. OK. Takže. Give me this. A počka, mám ještě nápad. Give me this. Mě schválně něco zajímá. Budu tě prodávat metat. Hoho, ode se generoval velkým, hoho. V příštím díle budeme craftit toto, to lepší. Nebo to lepší. Takzvaně, jak to nechám, takzvaně to poslední, to fajn, no? Jo, to bude sranda, yes. Arkane, ok, to nic. Myslím, ok. Vlastně to by bylo z EX got hotovo. Já přemýšlím, jestli nepokraftím ten armor. Teoreticky bychom mohli jenom jako na flex. Asi jo, začnem to, kraftit ten. Tak. Na flex prostě děláme. Tenhle ten armor. I když já ho nepotřebuju. Jak se dělá? Teleka. Jo, chápu, crafting. Hrám takhle, yes. A takhle, yes. A mám tu točku, já ji tam vrátím, protože... Bova. Stavím to takhle. Jak vypadám s tímhle, s tím, no, klasický Red Matter Armor. Tak. A papáme se takhle, blíčka. A jo, jdeme craftit tohle sto. Claim Star. To budu se craftit znovu, super. To jsem velice rád, kámo. Počkej, to mám na to. Jo. Kdo to nemá, nemyslel, že jo? Dobrá. Dobrá, já se tomu tomu. To je otázka, kde mám chvíl sobor tady. Už vím, kde ho mám. Prostě to je. Tak. Wait, hold up, proč mám achievement? Proč mám achievement? Jo, kámo. Přísám, že jsem si tady to nenačítal. Tak jsem reset a nějaký achievementy. Ale to vím, že tohle všechno jsem craftil. Craftil na video. Takže to si teď můžete podívat jako. Tak si to pokraftíme na Omegu. Mám to si nějak možná asi editnu. Tak jo, tak už tady máme Clean Star Omega. Fakt to mám tu. Jak se mi resetly? Mě se resetovaly asi. Kde stalo? To jde? Jak se mi asi resetly achievementy? OK, takže toho budu potřebovat 4x. Dá? Jako, my s těma jemcíčkama si můžeme dělat, co chceme, protože tohle z toho dělám fakt jako jenom na flex. Takže more, mám všechny ty. Och jo. Takže to potřebujeme lapis, to jasně. Takže lapis. A... Ale to nejde, jo, nemám. Tak jsem nechtěl, bum. Tak. Poté jdu na respawn, to už se nebudu. 6x bucket, tak. A cože bylo ještě, cože bylo? 3x dark matter. Počkej, jasně, já si ještě vemu jednu vodu. Že mi je jasný, že mi to sežere i buckety možná. Pokud že jo, no. Nevěřím, tak. Bum. Tak, máme toto. Hele, mi toho nechalo. Amulet. Ale já to nepotřebuju, protože... Ono to bude v té helmě. Oh yes. Já si to vyslavím, tyhle bujolinky. Tak, co tady máme dále? Tak, potřebujeme... Jasný. Tak, jsem byl lapis a... 6x sugar, to není vůbec problém, sugar gainu máme dost. No, myslím si, že nám do smrti dost, ale... Tak, a hlaši šelcu. Tak. Jo, teď to samý, ale s lávou, ale lává, no. Aha, takže jen tady dostanu. Co bylo doprostřed? Jo, dark matter. I need the lava. Já se tady vypůjčím jednu lávu, děkuji.
A velice, a tebe zabiju, tak nezabiju, protože kročky. Jasný, new, no, to je. Tak. Já si tady zvolením jednu další odu, to je moje vodička. Tebe zabiju. Tak teď můžeme, tak. A máme. No, máme. Tak, co potřebujeme? Že? Jak já tenhle ten armor měl, ale jenom v jednom modpacku, ale já to měl logicky na cheatování. Že jsem moc zkoušel, co to všechno dělá. Já nemám obsidian. Z jakého důvodu nemám obsidian? Hádám, že bude. Ale nemám obsidian. Halo. Děkuju. Kde máme lávu nebo něco takového? Já mám tady možná. Nebude obsi. Výprava na hledání obsíku. Hej, halo. Uděláme fintičku, jo? Menší na lávu. Dobrý den, děkuji za obsidian. Já potřebuji jeden. Tak. Nice. Víš, to děkuji. Že mám obsík. Jo, co jsem tam ještě potřeboval? Godíny. Ještě. A teď nevím, co tam bylo, jestli red metr? Ani godíny, na dark metr, dobře. Tak, ani godíny. Já to bych možná teoreticky tady měl. Mám, to dívám. Kde goldy? Ne, pojď. Tak. Nice. Hledáme pryč. Co potřebujeme? Jo. Dobrý, tohle je pohoda. Říkáme 8. Říkal Vulkanik, že jo, yes. Jsem rád, že nám to zůstane, jako to se hodí. To se hodně hodí, ne, nebude tohle. Tak Dark Matter a Stringy. Tam měl, že bude s Stringama problém, nebude. To říkal, že bude problém se Stringama, tak protože. Že do očí. Boom. A vůbec jsem to neřekl, já jo, to jako. Vůbec jsem to neřekl, tak. Tak on nám to sežralo i hodina. Já jsem myslel, že nám hodiny zůstanou. Počkej, potřebujeme dvě. A já. Takže. Má to jemsi? Má to jemsi, že to tam platí jednou. Tak. Osm. Máme peříčka? Máme peříčko, je to pohra. Takže, prosím, ještě jeden ring, děkuji. Jak to bylo? Dobrý, pamatuju si to. Pohoda. Váčas. Tak. Já mám pec, jasný. Boom. And full gem armor. Ej, step assist, co to je? Že? Prey X nefunguje. Citadel X? Co nefunguje? Ale já chci ten, vole, já chci helmu. Jaj, to je shift, jaj. Tak. Jo, možná jsem se tam nastavil na retardovaný tlačítko, ale... It is what it is. Dobře, já nevím, co funguje jako step assist. Já nevím, co si pod tím mám představit, ale... Dobře. I když ty vole jsme rychlí, jako... I když jako já budu stejně celou dobu lítat. Počkej, nejsme i... Zase mi to, nebo jsme rychlí, i když letím. Jo, jsme. Tak jo, odstaň, mě to nezajímá teda co. Takže, jimmy, armor stand. Kud najdu armor stand, protože vím, že jsem je ještě tady měl. To jsem věděl, že se přesně stane. Jen taková otázka, kde je ten další? No, nemám tady náhodou ještě. Jo, mám. Tak to hezky vrátíme. I když vím, že jako tady mi je to na hovno, ale to je jedno. Tak dáme to sem. Bum, bum, bum. Boom, nice. A rovnou, co bychom mohli vycraftit, tak je tohle. A to dark matter bloku, něco jen tohle. Tam byly pak dva red matry, že? Tak. Ne? Aha, 4, pardon. Tohle pěkně deletujeme, že to nepotřebujeme. Tak. Jak tohle funguje? Jo. Funguje to... Jo, to se otáčí. Dej mi můj meč. Takhle. Hej, ale to je dobrý. To je dobrý. Co tady má největší damage? Ten kat... Jo. Ok. Nic na tohle, to bych se asi už vykašlal. Když ty vole, já nad tím furt přemýšlím. Nic, já to vycraftím a... Vrátím se a budu to mít povykraftěný, takže brb. Jo, tak jo, jsem mluvil dřív, ale já měl mutnutý, je dobrý. Tak jo, máme tohle hotový, nice. Já vím, že se to nabíjí EMC, ale na to nemám chuť, kámo. A nic, máme to asi. A až to bude hezky otočený, tak jak chci. Tak, náhledovka. No nic. Dělali jsme tady to, díky moc, že jste se koukali, zanechte like, odběr,
koukejte se mě nadále a zatím bye bye.